Původně jsme chtěli s Gábinou Koukalovou shrnout 3 měsíce jejího moderování Showtimeu, ale rozhovor se nám jako překvapivě trošku zvrtnul. Hele, ona má normálně chlapa. Co? No dobře, no. Tak já ti to teda přeju, Gábino. Já bych to shrnula jako velmi šťastný období, který je provázený spoustou, jak to říct, hodin, kdy jsem se zaměřovala na to, abych odváděla co nejlíp svoji práci, přesně tak, jako tomu bylo dřív ve sportu. Pro mě je to všechno jako hodně příjemný a já se sem vždycky těším. Gábe, a co soukromý život? V půlce ledna se byla na horách, byla jsi tam sama? No tak na to jsem se bála, že se mě zeptáš. Je to bylo jasný. No, kromě kamarádů jsem tam měla i přítele svého. Tak to je překvapení, tak nám o něm něco řekni. Kdo to je, jak se jmenuje, kde jste se seznámili? Jsme už se známe několik let, protože jsme spolu byli jako hodně blízcí přátelé. Jmenuje se Miloš a je to člověk, který jako spoustu posledních let pracoval v gastronomii. Jeho rodina má i jako mají rodinný podniky. Čím si to zasloužil, Miloš, že to vyhrál v tom zástupu těch ctitelů? Čím tě okouzlil? No, já si myslím, že velkou roli hrála empatie, protože já mám pocit, že je to jeden z lidí, který mám kolem sebe, který umí jako dobře naslouchat a taky jako Miloš strašně dobře vaří, takže já miluju jídlo a tím si mě jako hodně dostal, tam hodně nahrálo plusový body. Není to ten typ muže, který by mě chtěl jakkoliv předělávat, takže mě respektuje prostě se všema chybama, s tím, jaká jsem, což je prostě obrovsky osvobozující. Je to takový multitalent sportovní, musím říct, že hodně inklinuje i k umění, což je mi blízký, takže já myslím, že těch směrů, který máme společný, je prostě celá řada a jsem šťastná. Bydlíte spolu? Dá se to tak říct, bydlíme. Teda musím říct, že v posledních měsících čím dál tím intenzivněji. Plánujete společnou budoucnost? Mluvili jste o svatbě? Já úplně musím říct po těch zkušenostech, které mám z minulosti, tak těm svatbám asi nejsem zatím úplně jako nakloněná, takže tady v tom směru bych jako rozhodně nepospíchala. Ale budoucnost plánujeme společnou rozhodně. Jsi oficiálně rozvedená s Petrem Koukalem od října. A jak je to s majetkovým vyrovnáním? Probíhá to v pohodě? Myslím, že čím delší čas uplynul od toho rozvodu, tak tím jsem v podstatě do jisté míry víc a víc zklamaná. Pořád jsem věřila tomu, že se dokážeme domluvit jako dospělí lidi. A teď nemám z toho úplně ten pocit a dokonce je mi to i nepříjemný v tom, že jsou zpochybňovány moje sportovní úspěchy, ocenění a je to vlastně, dospělo to do takové fáze, že si oba dva musíme prostě brát právního zástupce. Takže v klidu to asi moc neproběhne. Je to pro tebe zklamání, co se týče Petra, jako, jak ho vidíš teď jako člověka? Já si myslím, že to vlastně není vůbec o něm, ale že víceméně je to o mně, že jsem vůbec něco takového jako na sobě dopustila. Že v podstatě ten člověk druhý jenom vycítil šanci a jako asi si mě uměl docela dobře přečíst. A jako pro mě je to cenná zkušenost. Já to nechci jakkoliv hodnotit. Teď jsem bohatší o spoustu zkušeností a věřím, že mě to hodně posílilo. Mrzí mě, že musím dát mnoha lidem kolem mě za pravdu a vlastně dneska si jako uvědomuji, jak jsem měla tak dlouhou dobu zavřený oči.